Anděl rozloučení. Rozloučení bolí. Muset se rozloučit s milovaným člověkem je srdceryvné. A přesto život bez rozloučení neexistuje. Nemůžeme druhého poutat. Chce jít svou cestou a musí jí jít, aby se mu život vydařil. Během života se loučíme 1000krát se svým důvěrně známým okolím, protože bychom chtěli studovat jinde nebo jsme našli jinou práci. Každá změna si žádá rozloučení a jen když ho zvládneme, můžeme se opravdu pustit do něčeho nového. Může v nás něco nového začít růst. Mnozí by nejraději pevně spoutali všechny ty, s nimiž se blíže seznámili. Rádi by v takovém vztahu setrvali navždy. Existují ale i přátelství dobrá jen na čas. Pak se už jen vlekou. Udržují se z pocitu povinnosti nebo proto, abychom druhého nezranili, ale jinak nejsou k ničemu. A tak by bylo na čase se rozloučit. To je fér. Já tomu druhému dovolím, aby se nově zorientoval a sám se osvobodím k novému začátku. Jedno rozloučení obzvláště bolí. S partnerem v manželství nebo s přítelkyní, s níž jsme chtěli žít podle svých představ trvale. Mnozí musí dnes projít touto bolestnou skutečností. Náhle je tu rozbité přátelství, manželství, v němž nelze pokračovat, protože se partneři už jen vzájemně zraňují a dělají si ze života peklo. Místo, aby se skutečně rozloučili, bojují u soudu mnozí o rozvod a vzájemně se i nadále potírají. Láska se změnila v nenávist. Pároví terapeuti vyvinuli pro takové situace rozlučkové rituály, aby rozchod ulehčili. Co k takovému rituálu náleží? Abych ještě jednou slovy formuloval všechny společné dobré prožitky, abych svému partnerovi poděkoval za vše, co mi daroval. Teprve pak mohu říci, proč se přesto musíme vzájemně rozejít. Tak může jít každý svou cestou, aniž by musel poslední léta svého života eliminovat. A to jak před sebou, tak před druhými. Může je vděčně přijmout a pak jít dále svobodně svou cestou bez zahořklosti, bez rozdírajícího sebeobviňování. Loučit se však nemusíme jen s lidmi, ale i se zvyklostmi, s celými úseky svého života, se svými životními vzory. Kdo se nikdy nerozloučil se svým dětstvím, ten bude mít vždy infantilní přání. Kdo se nikdy nerozloučil se svou pubertou, bude i nadále zajatcem svých iluzí o životě. Chceme-li být dospělí, musíme se umět rozloučit se svým mládím, jsme-li starší se svou profesí. Především bychom se však měli umět rozloučit s tím, čím nás život poranil. Mnozí nemohou žít dobře proto, že stále lpí na poraněních, že je vychovávali příliš úzkoprse a ne tak, jak to odpovídalo jejich potřebám. Abych mohl vědomě žít tady a dnes, musím se rozloučit s urážkami ze svého dětství. Zodpovědný jsem za svůj život tady a teď. Bez ohledu na to, jaké dětství jsem prožil, musím vytvořit budoucnost z toho, co mám. Nikdo nemá zkušenosti jen dobré nebo špatné. Přes všechny rány jsme po rodičích zdědili i zdravé kořeny. Ty však objevíme jen tehdy, když se od svých rodičů vědomě odpoutáme. Kéž ti anděl pomůže rozloučit se se starými životními modely, které tě v životě zatěžují. Například s perfekcionismem, protože tě nutí všechno kontrolovat, nebo s modelem sebezraňování, protože tě žene k tomu, abys hledal vinu vždycky sám u sebe a aby se sám před sebou schazoval. Opusť model chování, podle něhož chceš stále ještě své matce dokazovat, jaký jsi chlapík.
Mezitím zaujala roli matky možná škola nebo církev, pro niž se vydáváš z posledního. Stále se ale ještě držíš onoho starého vzorce. Nerozloučíme-li se se starými modely svého chování, jsme nuceni zraňovat sebe či jiné. Popřípadě si nevědomky vyhledáváme situace, v nichž v poraněních svého dětství jen pokračujeme. Vyhlédneme si například šéfa, který nás schazuje právě tak, jako kdysi náš otec, nebo přítelkyni, jež nás okupuje, jako kdysi maminka. Kéž ti anděl rozloučení pomůže skoncovat s minulostí a starými životními vzorci, abys dovedl plně žít jen přítomnému okamžiku, abys uměl realizovat své možnosti, aby v tobě mohlo růst vše nové a netušené.